Kouzelné prostředí stavení starých kvartír v Lužicích, stavení připomínající domky našich babiček a prababiček, kde na vás dýchne historická atmosféra, je významným místem a působištěm muzejního spolku v Lužicích. A právě zde je pořádáno spoustu akcí. Dneska poprvní konáme tady adventní tvoření. My se každý starém kvartíru snažíme připomínat staré zvyky, no ale protože covid nám ho trošku zavřel, takže jsme na advent dlouho nic nedělali a teď jsme se rozhodli, že uděláme úplně zcela novou akci a to je adventní tvoření. Jsem moc ráda, že se to setkalo s takovým ohlasem, protože mám strašně šikovné členy, kteří sehnali materiál zdarma, sehnali ozdoby za nízkou cenu a jsem moc překvapená, kolik lidí si přišlo vytvořit adventní věnec. Jak to tady dneska vlastně probíhá a kdo připravil celý ten materiál, protože vím, že je to i finančně náročné, i vlastně fyzicky náročné, takže kdo to všechno připravil a kdo vám finančně pomohl? Nabídli se naše muži, že zajistí zelený materiál, což teda musím velice pochválit a především pan Nesvadba přivezl několik pytlů, takže určitě se to tady všechno využije. Stejně tak zajistil za velice příznivou cenu obrovské množství svíček, nejrůznějších svíček, které si může každý vybrat zakoupit. No a oslovila jsem bývalou členku muzejního spolku, paní Šebestíkovou, která má tady takový profesionální dohled a myslím si, že má desatery ruce, že je na všech místech, kde je potřeba. Má skvělé nápady, skvělé rady, takže já jsem moc ráda, že se mi tady mohla pozvat. Tak a dáme se do práce. Sami jsme se zapojili, abychom zjistili, jak náročné je takový svícen vyrobit. O odbornou konzultaci jsme požádali paní Janu Šebestíkovou. Výroba vánočního nebo adventního věnečku potřebujeme vlastně nějaký korpus na to. Dřív si to dělávali jenom třeba ze dřeva, že vlastně liánu namotali a na to se to motalo. Dneska už máme různé korpusy. A teď jsme tady vzali vlastně různé větvičky. Ano. To znamená, jaký materiál je na to asi nejlepší? Tak záleží, kam ten věneček má přijít. Pokud přijde ven, bude venku, tak v pohodě z jakéhokoliv jehličí, jedle, smrk, borovice. Pokud ho máme do bytu, tak musíme počítat, že nám zeschne, protože všichni to píme, že? Takže opravdu teď je ten advent hodně dlouhý. Věneček máme, větvičky nastříhané na krátké kousky také máme a jdeme na omotávání a připevňování. Větvičky připevňujeme z vrchu i ze spodu a tím nám vznikne oboustranný věnec. Připevňování větviček má také svá pravidla. Ve směru hodinových ručiček to má točit, takže aby se vlastně točil doprava. A to má nějaký význam velký? Má to prý význam, jakože pozitivní energie. Opravdu to chce i cvik přidávat zároveň větvičky a zároveň připevňovat drátkem, aby celý věnec v závěru byl pokrytý zeleným. Na závěr je třeba věneček učesat, to znamená pozastřihávat. Takže máme takovýhle krásný základ. A vlastně je oboustranný, že? Takže můžeme si vybrat, z které strany. A dal by se buď teda použít, jak by se teda dal použít tento věnec? No buď teda na pověšení, anebo vlastně na položení na stůl. Děvčata, vy tady vyrábíte každý rok? Já jsem tady poprvé dneska. A jste z Lužic, ano? Ano, bydlím hned tady za Roškem. A tady paní vyrábí každý rok? Ne, každý rok, to už jsou tu podruhé teda. Ale jinak jako od dlouho jsem tu nebyla. Naučila jsem se to trochu, tak dneska jsem říkala, že půjdu zase něco nového vyzkoušet. Oslovili jsme i dvě šikovná děvčata Amálku a Leontýnku, která jsme zastihli již po práci s hotovými věnci a stali se nám také inspirací. Holky, co jste vyráběli? My jsme vyráběli adventní věnec. Jakou barvu svíček jsi vybrala? Světle růžovou svíčku. To je tvoje nejoblíbenější barva? Ano. Jaké další ozdobičky jsi vlastně vybrala a jak si je tam připevnila? Vybrala jsem si ptáčka, kuličky, andílka, potom jsem si vybrala ještě vločku a koníčka a přilepila jsem je tavnou pistolí. Amálko, ty máš takový zajímavý zase jiný styl, dala si svíčky k sobě, to ti jenom tak napadlo nebo líbí se ti to tak? Mně se to tak líbí, měla jsem to tak i minulý rok. A jaké ty jsi vybrala ozdobičky? Tak já tam mám šišky, vločky a kuličky. Co bylo na tom adventním svícnu nejtěžší? Asi tam ty ozdobičky nadekorovat. Vyráběli jste holky úplně sami, anebo vám někdo pomáhal?
Vyráběla jsem sama, ale babička mě s něčím pomohla. Rozhodli jsme se, že ten náš adventní svícen bude v barvách loga RTVJ. To znamená modro, červeno, bílý. Hlavně připevnit svíčky, navázat a připevnit mašličky, baňky, sněhuláka, sušené křížely a skořici a máme hotovo. Tak jsme si tady v Lužicích na adventním tvoření vytvořili náš adventní svícen a už se budeme těšit na první advent.